Takže ahoj, já tě vítám u druhého vlogu, nebo far vlogu, jak jsme to nazvali. Momentálně jdeme zapřáhnout stohaře a jdeme nastohovat stoh řepkový slámy. Jedu manipulátor GCB 54170 Agri Plus. Máme tady de facto po domácku vyrobeného stohaře, který původně byl na manipulátor, na manitu. A teď jsme ho předělali na GCB, tak se zapřáhnem. Tak, otlakujem, zajistíme, otlakujem si to. A teď jsme mohli dobře zajistit hajdice. Jinak, tak ještě jasně tohle ještě. Sledíme si na to rukavice, co nezbytečně neumažem. Táhneme prima. Tak. Tak. Druhá. Ještě si to dáme tlak, aby jsme si zajistili celou tu násadu, takzvanou celý stohařec. Si zavřem kohout, aby nám tam nešel tlak, aby jsme si to nemohli odjistit. A můžeme jít ke stohu. Tak. Stejně zamažen kopec. Jinak všem moc děkuju za pozitivní komentáře u minulého videa, jsem za to fakt rád. Abych upřímně řekl, tak jsem se toho bál, reakce, jaká bude reakce lidí. Takže když jsem slyšel pak svůj hlas ve střelacím programu, tak jsem se z toho zděsil, tak se na to řeknu lidi, ale nakonec jsem rád, že jsem prostě se odhodlal a šel jsem udělat, prostě udělal jsem to video a jsem rád za ty pozitivní komentáře, co tam jsou, a pokud vás to bude bavit, tak není problém tvořit další videa a postupně nějak ten farmlog prostě to rozšiřovat, no. Jinak klasicky neděle, nejvíc práce, že jo. Akorát jsem před chvilkou, mě vystřílal kolega na kejsu, jsem chvilku odvážel řepku, že kolega nemohl, ale už přijel, tak mě asi vystřílal zpátky a teď já právě jedu s tím na ten stoh, to nastohovat, ať to ubývá. Je to dlouhý teda, no, ale práce se s tím dělá parádní, teda když se tam neurve to držák, co drží písty, který se každý rok aspoň jenom nebo dvakrát se mi to prostě vylomí a musí to člověk znovu zavařit, no. Tak nakonec vyšlo pěkný počasí, nakonec na to, že koukali jsme na radar, že má být hnusně, tak nakonec to tak hrozně není. A je to tak hrozně špatný, je to špatný, jo. Jinak jsem rád, že se zapojuju tě do té konverzace pod tím videem na YouTube, protože to je pro mě důležitý. Samozřejmě hned tam odpovím, jak budu mít čas, tak všem odpovím na komentáře, na otázky. Klidně se ptejte ohledně podniku, ohledně nějakých věcí, co se týká manipulátoru, nebo nějakých vychytávek, co tady mám. Takže já jsem na to takový blázen. Furt to musí mít nějak vymazaný, furt to musí mít čistý, jo. Každý kousek prachu, co tady mám, tak mě de facto vždycky deprimuje. Na tohle jsem takovej prostě putičkář, no, prostě, abych tady měl čisto kobereček, který mám, jo. A musím na to mít čisto, no. Mám rád práci v čistu, takže se to snažím nějak udržovat. Možná jste viděli v tom Hollandu, snažím se tam nějak, aby to fungovalo, aby to bylo pěkný, aby tam nebyl nějaký prach a aby ta mašina chodila, no. Jinak se ptám, nebo chci se zeptat, kde jsi někdo z vás, kdo jezdí s manipulátorem, po případě s jakým, klidně mi to napište do komentářů. Rád se podívám, kdo má jaký manipulátor, protože zase je tady ten počet těch lidí, co jezdí s manipulátorem, je menší než s tím traktorem, takže budu určitě rád, když se tam někdo takový najde. No. Jak už jsem možná říkal v minulém díle,
děláme slámu jak z řepky, tak i pšenice a z ječmene, takže ne, nedrtíme řepkovou slámu, ani ji nebalíkujeme, ani nevozíme do spalovny. Všechnu řepkovou slámu sbíráme sběrákem a máme ji na stuhu a steleme s ní na vodkovně, takže veškerá sláma, co se sebere, tak se půjde ve formě hnoje zpátky do toho pole, že snažíme se co nejvíc to, co nám ta zem dá, tak jich to zase vrátit v podobě toho hnoje nebo ještě v močce a samozřejmě ta chemie je tam taky na místě, takže nějaký prášky nebo postřiky taky se tam dávají, jo. Ale co jde ta sláma, tak vlastně ve formě toho hnoje to vracíme zpátky a aby jsme de facto tu půdu neníčili a vraceli ji v nějaký ty živiny, co tam má mít a aby to nějak vypadalo. Tak, máme tady momentálně, máme založený dva stohy, abych toho na jednu neměl hodně, aby to měl furt tak nějak, tak v celku, abych to v klidu zvládl stohovat. Abych si to v klidu nastohoval a tím to jde. Nevím, odkud jezdí tady kolega s Fendem a s velkým kombilajnem. Tak si vypneme odpružení ramene. Tak doufám, že mi to nepraskne, ale tady to se zdá pěkná sláma, suchá docela i. Tak myslím, že to bude dobrý. Máme si tohle. Jo, je na ten stoh je potřeba fakt rovinu, když už to máš fakt vysunutý. S tímhletím prodloužím, to je fakt na těch 9 metrech, když to vysunu. Tak už tam fakt stačí sebe menší díra a rozhází ti celý manipulátor, jo. Takže na ten stohař je, nebo na to stohování, je fakt potřeba rovná plocha. Nejlépe bez nějakých dír nebo to. Protože tak, jak se říkám, sebe menší díra a hned je to rozhází a už to s tebou udělá prostě to, co nemá. Jo, už se mi taky stalo, že jsem v loni stohoval a byla tam fakt díra, měl jsem to na maximum vysunutý a byl jsem na třech kolech, jo, takže ne, že to jenom pořádně bouchne s tou mašinou, ale člověk je z toho pak takový vyděšený a pak má strach, no. Neříkám, že teď nemám strach, samozřejmě mám strach, ale takže já vím, že to tady je rovina, tady byla vždycky rovina, nebylo tady na tomhle místě vždycky stoh, takže tady není problém, že tady je ta rovina, takže je to úplně bez problémů. Jinak častý asi vlogy budou z toho manipulátoru, protože to je víceméně můj přidělený stroj, který mám jako de facto přidělený. A po většinu roku jsem na manipulátoru. Jsou pak nějaký práce, co jezdím s Holandem nebo i zaskakuju kolegů. Ale po většinu roku jsem na této mašině a mám to víceméně já, takže se mi v tom nikdo nevrtá, nebo když třeba někdo mě potřebuje zaskočit, tak jsou jenom určitý lidi, co s tím jezdějí a myslím, že takhle by to mělo i v každém podniku, když to teda jde. Já vím, že některý v farmách nebo družstvách to prostě nejde. Prostě buď nedostatek lidí, jo, nebo prostě vedení to tak nebere, aby se o tu mašinu staral jeden člověk, ale pokud to jde, tak myslím, že to je dobře pro tu mašinu, protože je blbý, když s tím jezdí 5 lidí a jeden s tím jede takhle, druhý takhle. Třetí si řekne, ten přede mnou, ten volej třeba dolejval, nebo ten přede mnou to mazat, u mě to vydrží. A vlastně tohle asi znáte každý, prostě někdo je v tom prostě takovej, nebo na farně, ve službách, prostě takovýhle je, no. Možná si teď kladete otázku, proč to takhle z toho, proč to nehrnu? No, snažím se, prostě, tohle jsem stohoval včera něco málo, tak si to za tu dobu určitě nějak sedlo, tak to se hodím na to, aby ten stoh de facto byl vyšší, větší, a aby to nezabíral tý prostoru a i ta šance na to, že se de facto nějak ta sláma zkazí, že je menší, protože prostě ta plocha, po který steče ta voda, je de facto menší, nebo menší pravděpodobnost, že to prostě prosákne hloubš a třeba je kousek špatný slám je třeba jenom na povrchu, jo. Možná to neříkám úplně správně, možná můžete mě klidně v komentáře opravit.
jak říkám, kritiku beru, nejsem úplně v tom zaběhlej, v zeměstí se taky pohybu sice dost dlouho, ale jako některý třeba pojmy můžu třeba znát blbě, takže pokud je tady někdo, kdo to zná správně, tak někdy opravdu nebudu vás za to kamenovat. Naopak budu rád, když prostě se zapojíte do té konverzace a společně vytvoříme nějaký takový ten content, který by mohl být, jo. Když tady něco naházíme. Přijela nám svačina, takže důležitá část dne je svačina samozřejmě. Nevím, jak to je u vás, jestli vám vozejí svačinu, nebo si musíte vzít vyloženě vlastní. Ale když jsou žně nebo jste náže, tak nám tu svačinu vozejí, protože to jsou vyloženě si dny, kdy jsme nejvíc v práci. Možná ještě co se týče setí. Ale tam to nejde tak třeba časově náročný, jako se náže až u nás. U vás to je možná jinak, ale jelikož my máme méně hektarů, nebo nemáme takový objem hektarů, že by jsme museli jít třeba noční, tak to u nás třeba nedává svačina. Krát přijel s pendem. Stáhat na druhý stoch. Trošku srovnáme kameru. Nás ty křivá. Jinak jak užíváte prázdniny vy, jste jako, jako já, většinou v práci, nebo třeba ještě studujete, co se týče studentů, tak jestli jste třeba na brigádě, nebo jestli se ještě máte jste doma a užíváte si ještě prázdniny za měsíc zase zpátky do školy, no. Tomu to nezávidím, no. Já chci taky svačinu, ale minule mi ji snědl normálně. Normálně jsem měl svoji svačinu z domu. Nechal jsem si na tý, na židli, v dílně. No a co nebylo, že jo? On mi ji snědl. Moje agronom mi sežral svačinu. Samozřejmě v tom měl prsty tamhle jeřit, že jo? Prej ne, to je ta včerejší. To je v pohodě. Že to byla moje, že už chtěl chválit kukaře, že nám dává tak skvělý svačiny a ona byla moje. Tak jsem byl nasraný, že mi zažral moji svačinu. Ježi, co to jak nahýba. No, je mi dones svačinu, já mám hlad. To jsem rád, jestli jsi taky na mě vzpomněl. A je, zase bude něco. To chceš vodu, mám jí v autě, když tak. Koš? Asi jo, klidně jo. Tak možná radši tady toho udělej normální stoh. Jak a zítra on bude vozit, normálně jakoby to prodlužuj, a zítra on bude vozit ze suchý tomu křejší. Takže bych to udělal nahoru, tomu křejší. No. Jo, je to mi to jedno. Tohle je pěkný. Jo. Tak tohle by bylo na spodku, ne? Až to máme pěkný u nás svačinky. Se sčině dneska zdělá sám, vidíte. Tak jsme dostali nový instrukce. Tohle suchý krásný máme na spodek. Tak to máme na spodek. A zítra tomu křeší dáme teda nahoru. Tam zkusíme nahrnout, jestli to teda půjde. Docela pěkná vrstva, ale jde to. Tak to máme na chvilku a pak se, kurně. Na zdraví. A pak se přestane na spodní stoch a budeme čekat zatím, no. Jestli teda bude volat, jestli mám jít s traktorem vozit, anebo ne. Protože ještě nemáme posečenou řepku. Ale myslím si, že to bude Pavel stíhat. Já jsem to taky stíhal s chvícem předtím, takže ale už se uvidí, jak tam to právě že vůbec nesypalo, takže kým máte třeba u vás kombajny? Nebo jezdí, nebo k vám jezdí služby? Mě taky klidně napište do toho
to je zase to je námět pro mě, aby jestli třeba bych pak v budoucnu třeba navštívil to družstvo, kde třeba pracujete nebo který se u vás nachází. Jestli, že bych to navštívil a něco natočil, nafotil. No. Takhle upravíme to ještě. Jinak třeba, jak jste na tom máte, jakože hodně živočišnou, nebo ji nemáte, nebo jste máte na tom postavený družstvo na živočišný, nebo máte čistě jenom bioplynovou stanici. U nás bioplynovou stanici díky bohu nemáme, chtěli ji, když jste tady nepracoval, tak ji chtěli, ale vesnice to nebo. Nevím, jak to bylo přesně, ale myslím, že lidi to neschválili obec ve finále a že nakonec jsou rádi, že to prostě to, že to nevyšlo. Že to nevyšlo a že ona by úplně stanice není, protože to si myslím, že nás položilo. No. Že hektary na to nejsou. My jsme uživili bioplynovou stanici. V posledních letech jsme rádi, že když užijeme ty krávy, že se krmenice muselo jít dovážet. Letos to vypadá, že by se snad ani nemuselo dovážet zatím teda. Jeteli nám vyšli letos dobře, teď už taky dobře obrazili, takže myslím si, že letos by toho krmení mohlo být poměrně dost. Záleží ještě na kukuřici, jak vyroste. Teď už většinou kvete, takže už moc nevyroste. Ale na těch lukách by ještě něco virus mohlo přitom. Když teď už je docela dost vody, tak by ještě něco na těch lukách virus mohlo. No. Budeme hotovej. Zítra to budeme teda dávat ty vršky, ty mokřejší teda, jak říkal jejich náš a pan agronom. A tak. Tam. Chce se mu, je toho moc. Ho se ho nezdá, ale toho materiálu tam je hodně, no. Z toho kombilejna, z toho pettingu, prostě tam ty hmoty, co on do toho narve, to je neskutečný. Proti tomu, co jsme měli tu 7200, takže bylo taky to hrozný, jaký to hrozný rozdíl. To hrozný rozdíl, ono se to nezdá, ale je to rozdíl jako velký. Už jak se týče, co když vozí se náš, tak prostě ubíhá to a přibývá to prostě fast. No. Lepší než ten originál, no. Tady si prostě chmátneš, kolik potřebuješ, vytáhneš, otevřeš, no. Tam máš de facto jenom, tam máš takový to výsuvný čelo, že jo. Tady si prostě chytneš a převezeš si to, kam potřebuješ, no. Takže kdybych měl třeba toho stohaře, jak jsou ty originál, co se prodávají, když ty výtlačím čelem, tak to bych já nemohl, no. Musel mi to prostě takhle podélně, tam bych to musel nějak hrnout. S tím na sebe pracuje dobře. A děláme s tím jak slámu, tak i senu do seníku s tím stovou a parádně, jako bomba, parádní. Takhle, když to máš zavřený, zatlačíš dohromady, vysuneš materiál ještě vzadu a tam, kde to, ten materiál, který jsi vytlačil, tak na to místo, kde bylo, tak prostě tam dáš tenhle novej, no, co tam nahrneš. Co zvedneš, takže úplně bomba, jako
když to nepraskne nebo to, tak je to prostě bomba tohle. Jednoduchý, prostě paráda. Dáš do toho obrovský množství tý slámy, no. Já to teda, když říká agrón, tak nechám teda. Já se s váma asi pro tohle rozloučím. Doufám, že se vám druhý farmblog líbil. Určitě zanechte like, komentujte, sdílejte, odebírejte. Když budete mít nějaké otázky, klidně se ptejte, není problém, odpovím, pokud budu mít čas. A u dalšího dílu farmblog se na vás ještě, tak čau.